Takže nejdříve si řekneme zase něco o té nešťastné věži v Křešíně. Skončili jsme ve chvíli, kdy byla celá stavba, kroby postavené, oplechované. A nastal ten den, kdy do Křešína přijel ten velkojeřáb. Měli jsme obrovské štěstí, byl krásný slunný den bez větru. Takže vše vypadalo, že proběhne velice rychle a že to bude podívaná pro ty, kteří se tam shromáždili. S tím velkým jeřábem přijel také inženýr, technik, který na celou akci musí dohlížet. Věž byla upevněna k jeřábu. Technik řekl, že je vše v pořádku. Zaboráceli motory a věž se začala pomaličku vznášet. Když byla asi půl metru nad zemí, tak se ozval hlasitý zvukový signál a věž zase začala pomalu klesat a dosedla na zem. Zklamání u lidí, překvapení bylo veliké. Jeřábník otevřel kabinu a zavolal: máte to moc těžký, nezvedneme to. Co teď? Porada byla krátká. Bohužel velice smutná, protože mistři klempíři museli oddělat čas oplechování věže, aby ji odlehčili. Já myslím, že mezi vámi, kteří tento pořad posloucháte, je celá řada těch, kteří ví, o co jde. Ta věž byla krytá novým krásným měděným plechem, pečivě zafalcovaným, aby do ní nezatýkalo. A ty všechny ty falce museli otevřít, opatrně to sejmout, aby se pokud možno nikde neudělala dírka, kterou by pak mohlo do té věže zatýkat. Sundala se tedy část oplechování, znova se upevnila lana, zaboráceli motory, věž se začala vznášet. Půl metru nad zemí se ozval zvukový signál a věž si zase sedla zpátky na své místo. To by bylo veliké zklamání a hlavně veliká starost, co teď. Porada oddělávala se další šár plechu, po třetí zaboráceli motory. Půl metru nad zemí se ozval zvukový signál a věž si sedla zpátky na zem. Tak to už bylo zlé. Mužové se radili, co mají dělat, když jeřábník seskočil z kabiny, šel k ním, ten pan inženýr naštěstí byl stranou a povídá jim: chlapi, podle toho, co mě ukazuje, ten zdvih řídí počítač, v kterém je pojistka, aby to nebylo přetížené. A on řekl: já vidím na tom počítači, že už tam moc nechybí. Mohli bychom to risknout, je úplně bezvětří. Já ten počítač vypnu a budu to zvedat těma pákama, co mám před sebou v ruce. Myslím si, že ten stroj má sílu vám to zvednout do té výšky, ve které to je. Bude hrozit jenom jediné nebezpečí, kdyby přišel nějaký velký proryv větru, tak ten přetížený jeřáb by se mohl překlopit. Ta věž by vám padla na kostel, rozmátila by kostelní střechu, nehledě o tom, že by se těžce poškodil samotný jeřáb. Je to velké riziko, ale já si myslím, s tím strojem pracuji již delší dobu, že to můžeme risknout. Krátká porada. Víte, někdy tak jako člověk v těch emocích udělá určité rozhodnutí, teď když na to vzpomínám, tak si říkám, no teď jsme byli úplný blázni. Co kdyby ten vítr foukl a my by se opravovali celý rozmácený kostel, nehledě ten jeřáb, to by asi pojišťovna těžko platila. Ale bylo rozhodnuto, že to tedy riskneme. Ale byl zde ještě jeden problém. Určitě by to nedovolil ten pan inženýr, který na tu celou akci měl dohlížet. Vypnout počítač a pojistku. A tak další krátká porada. A pan inženýr byl pozván do té místní hospody, že než se oddělá další šár plechu, tak ať si jde na svačinku.
pan hospodský ohřál vonavou klobásku, v té hospodě byla takový pokojíček, který měl okna na druhou stranu do zahrad, tak tam pana inženýra usadili s tou klobáskou, kolem si sedlo několik chlapů, kteří ho pořád zabavovali, o něčem se mluvili. Pan hospodský pustil na plný pecky rádio, aby nebylo nic slyšet zvenku. Motory zavoráceli a věž se pomaličku sunula nahoru, až už byla v té výši, kde je potřeba. Rameno se pomalu stáčelo, ty dva muži, co stáli na tom betonovém věnci, natočili věž tak, aby dosedla na ty ocelové ostny. A v tom přestalo hrát to rádio. A ten pan inženýr slyšel, jak venku burácí motory jeřábu, ke kterým on nedal dovolení, a tak vyletěl ven, ale přece v tu chvíli si uvědomil, že teď na toho jeřábníka nesmí mluvit. Protože on těma pákama, co měl před sebou, pomaličku v tu chvíli nasazoval tu věž na ty ocelové hroty a musel se na to maximálně soustředit. Věž dosedla, jásot na návsi byl obrovský a naštěstí v tom jásotu zanikl další řev, a sice pana inženýra, který se vrhl na toho jeřábníka a strašně ho znectil i se slibem, že přijde o roční prémie za to, co provedl, že mohl udělat obrovskou škodu. Pak pan inženýr se do auta práskl dveřma a odjel. No a ti lidé v té vesnici, jak to u vesnických lidí bývá zvykem, se tomu jeřábníkovi odvděčili, nanosili mu plnou kabinu vajíček a uzenýho a medu, takže určitě na Křešín vzpomínal v dobrém. Samozřejmě jsem se s ním už nikdy neviděl, abych se ho zeptal, jestli opravdu mu ty prémie strhly, nebo jak to s ním dopadlo. Takže věž tam stojí, zaplať vám mu doteďka. A já když do toho kraje přijedu a vidím z dálky ten zlatý kříž, tak chápete, že to je krásný pocit. A druhý krásný pocit je, když se podívám na tu báňku pod tím křížem, protože pod každým křížem na věži je báňka. A to bude poslední vyprávění, protože než jsme tu báňku zavřeli, tak tam bylo ještě další dost velké dobrodružství. Ale o tom už dáli pánu za týden. Já jsem před týdnem slíbil, že budeme mluvit o satanismu a posedlosti. Když jsem si připravoval, tak jsem zjistil, že to je tak rozsáhlé téma, že z časových důvodů není možné to vzít najednou. Takže dneska to bude o té posedlosti a příště dáli pánu o tom satanismu. Někdy se lidé pozastavují nad tím, že evangelia velice často hovoří o případech posedlosti zlým duchem. A že v současné době, zaplať pánbu, prakticky se s tím nesetkáváme. Tady musíme udělat nejdřív takový exkurs trochu do historie. Od 11. století, kdy se usadily národy Evropy v tom rozestavění na světadílu, jak je známe dodnes, začala masivní evangelizace církve s masivním udělováním křtu. V té době to byl jenom křest katolický. Od doby katedrál, od 13. století, už byla Evropa plošně pokřtěná. Duše, která přijala křest, musí to být křesťanský křest ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Je do ní vtisknuto, to vám jistě při křtinách říká ten, kdo křtí, je do ní vtisknuto nesmazatelné znamení, že patří Bohu. Duše, která je tímto znamením označena, do ní nemůže zlý duch vstoupit. Nemůže. Není-li pozván, nebo není-li nějakým způsobem vědomně toto znamení rozlomeno. Ale za normálních okolností nemůže být posedlý člověk, který byl pokřtěn. Protože celá staletí od té doby katedrál se Evropa křtila.
katolickým křtem, na východě křtem pravoslavným, později i křtem evangelíku, ale vždycky to byla tatáž formule ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Evropa byla celá pokřtěná a plošně byla tím křtem chráněna. My si to teďka můžeme trošičku jaksi soudobou situací, teď je ta vakcinace proti tomu covidu. Také se bojuje, aby bylo co nejvíc lidí jaksi tou injekcí kryto a že potom se teda ta infekce prakticky vytlačí. Totéž v duchovním znamenal křest jako ochranu před působením zlého ducha. Navíc je zde ještě ochrana takzvaných svátostin. Vedle svátosti, to znamená křtu, biřmování, působí svátostiny. To jsou ty posvěcené medailky, co většina z vás má na krku. To jsou ty křížky. To je ta svěcená voda, kterou byste měli mít v kropence u vchodu, když jdete ven a pokropíte se. A všechny ty ostatní posvěcené věci. Kdo má u sebe posvěcený předmět, svátostinu, má ochranu. Víte, ty staré pohádky, takové ty klasické, tam v každé té pohádce je určitá moudrost. Bez ohledu na takovéto líbivé kolem. A tak znáte ty pohádky, kdy ten srnatý chasník jde do toho mlejna, kde se straší, veme si sebou posvěcenou křídu a vleze do toho mlejna a udělá tou křídou kolem sebe kruh. O půlnoci tam lítnou ty čerti, to je bohužel to je degradace zla, protože zlo není žádný chlupatý čert. Ale oni k němu nemohou, oni můžou jenom tomu kroužku. A to nám právě jaksi názorně ukazuje, že posvěcená věc, svátostina, nás chrání. Takže člověk, který je pokřtěn a má u sebe nějakou svátostinu, je chráněn před posedlostí. To říkám pro nějaké ty úzkostlivé duše, které by možná z toho měly strach. Samozřejmě my můžeme rozlomit to svátostno. Ať už přímo vzýváním toho zla, o tom budeme hovořit za týden, všechny velké satanské modlitby končí tím závěrečným zvoláním přijď, satane, přijď, přijď, satane, projev se. To zvolání rozlomí ochranu duše. I když ten satan nepřijde hned, on přijde. Kdo se takhle modlí, má jistotu, že ten satan ho poslechne. Ale může být to rozlomeno i velkým rouháním třeba. Pán Ježíš dvakrát v evangelii říká, všechny hříchy budou lidem odpuštěny, ale hříchy proti Duchu Svatému, to znamená proti lásce Boží, odpuštěny nebudou. Kdyby někdo Pánu Bohu vyčetl, Pane Bože, já se ti rouhám, že jsi mě nebo mou rodinu vydal do tohoto utrpení, tak tady to rouhání proti Boží dobrotě je hřích proti Duchu Svatému a takový člověk rozlomil už Boží ochranu. A do takového člověka, který se rouhá Boží lásce, může satan vstoupit. Ten člověk se dobrovolně vzdal té ochrany, kterou normálně běžně ze svého křtu má. Takže tady, pokud žijeme normálním životem, já myslím, že většina z vás, co se na ten pořad díváte, chodíte ke svátostem, ke svatému přijímání, absolutně se nemusíte bát. Samozřejmě, až jsem mluvil o tom plošném, o té plošné ochraně Evropy, tak teď se dostáváme do situace, kdy to přestává platit. Naše generace nás starších seniorů je ještě plošně křtěná. Prakticky všichni se křtili. Čím je generace mladší a mladší, tak procento pokřtěných lidí je menší. Jsou národy, státy, které ještě udržují vysoké procento křtu v naší bezprostřední blízkosti. Jsou to třeba Maďaři nebo Poláci. V Maďarsku, v Polsku je stále ještě většina dětí pokřtěných. U nás, v naší republice, stačí si vzít matriku, kolik bylo narozených dětí, kolik bylo křtů a vidíte, že ten rozdíl je tam obrovský.
v naší zemi roste počet nepokřtěných. A to znamená i počet, kteří nebudou používat svátostiny. Ďábel má otevřenou cestu. A on ji má. U nás se začíná poměrně značně objevovat opravdu posedlost zlým. Protože většina mladé generace už není pokřtěná. To není strašení, to je prostě fakticky. Vyhánění zlého ducha, to je takzvaný exorcismus. Moje generace, my jsme byli poslední ročník semináři, který byl svěcen, dostávali jsme takzvaná malá svěcení, která byla 4, a jedno z nich byl exorcismus. To znamená exorcitátor. My máme od církve posvěcení vyhánět zlého ducha. I když v praktickém životě není to příliš používáno, nebo prakticky vůbec, to svěcení máme. Ta generace, která byla svěcena rok po nás, už toto svěcení nemá. Nějaký čas církev po koncilu toto svěcení neudělovala, teď se vrátila tato svěcení, neříká se jim svěcení, říká se jim služby, to je například akolitát nebo lektorát, ale to svěcení exorcista tam už není. Jsou takzvaní velcí exorcisté, jedna, která ty celocírkevní, to jsou ti, kteří jsou v Římě, no a pak byli ty exorcisté diecézní nebo národní. Oni projdou určitou přípravou, určitým duchovním formací. Jsou jim svěřeny zvláštní modlitby církve, které normálně nejsou k mání. Ty dostávají od církevní autority k použití. A oni pak nastupují k vyhnání zlého ducha. U nás některá ta jména byla velice známá. To je ten, jak už jsem ho zmiňoval, Max Kašparů, to je Páter Kodet, převor z kostelního Vydří a další, kteří už, proto teď uvádí jejich jména, nevykonávají službu exorcistů. Nová generace exorcistů byla jmenována a jejich jména nebyla zveřejněna. Kdyby byl případ potřeby nastoupit proti zlu, je žádost adresována biskupství a biskupství pověří určitého, tedy pověřeného úředního exorcistu, který s určitou rodinou naváže kontakt a po určité přípravě přistupuje k tomu obřadu. Proč ty exorcisté, hlavně ty velcí, končí? Tam hrozí naprosté vyčerpání psychické a určitým způsobem i duchovní. Ten stálý kontakt se zlem je tak strašně vyčerpávající, že přestože se jedná o vzdělané muže a muže s hlubokým duchovním životem, tak oni po určité době jsou vystaveni určitému tlaku, který se nedá v takové promluvě přesně vyjádřit. Hrozí tam i po zdravotní stránce lidské vyčerpanost, tak oni po určité době musí být vyměněni. Abych vám to trošičku jako zpřítomnil, když je nějaký obrovský požár a proti tomu požáru nastupuje jednotka hasičů, tak ta jednotka hasičů po určité době musí být vyměněna, nemůže tam být pořád, protože ten žár z toho ohně je tak strašný, že oni by tam padli vyčerpáním. Takže po určité době velitel toho zásahu je stáhne a nastupuje další družstvo. A to je v té duchovní rovině, kdy ty exorcisté v tom žáru toho zla jsou tak vyčerpaní, že musí být staženi a musí být vyměněni a nastupují jiní mužové. Tady trošičku, doufám, že ten, já vím, že ten sleduje nějací kněží, ale doufám, že nesleduje žádný z těch už učených řádů jezuitů a dominikánů, protože většinou to jsou příslušníci těch prostých řádů, františkáni, kapucíni, to jsou ty řády, které žijí v ústraní, postí se, modlí se, říká se jim prostějáčkové boží. A
On totiž ten první, co ten ďábel udělá, tak ho chce zničit psychicky, toho exorcistu. A teď na něj začne chrlit jeho hříchy. Vyjevuje jeho duchovní stav, co on udělal, jak se myslí, kde má své křehkosti, jaký má hříchy, nedokonalosti. A ti prostáčkové boží drží v ruce růženec a prostě odolávají tomu útoku zla podstatně lépe, než učení profesoři z jezuitských a dominikánských univerzit, kterých se to jako dotkne, když ten ďábel tam vykecává, jaký mají chyby, tak právě proto jsou to většinou ti příslušníci těch kontemplativních vnitřních řádů, kteří jsou pověřováni tady těmi velkými exorcisty. Jak se pozná posedlý? Když už je to hodně teda v velké míře, tak ho poznáte. Oni strašně řvou, páchnou, páchne jim z úst, mají sebezničující projevy, třeba celé hodiny mlátí hlavou o zeď. Víte, že i v evangelích ten tatínek prosí za syna, zachraň ho, ten zlý s ním hází furt do ohně, aby ho zničil. Jo, tam jsou ty sebezničující projevy, že? Takže to, někdy to není tak na první pohled znát. Právě ten pan doktor Kašparů, od něho čerpám, tedy, nebo čerpal jsem tyto znalosti, byl povoláním psychiatr a ty rodiny, které o něm věděli, když měli v rodině, jako nevěděli si rady, jestli ten člen té rodiny, jestli to je prostě psychicky dát ho do nějakého léčebního ústavu, nebo jestli tam je opravdu to zlo. A tam právě on jako, on byl psychiatr, on byl exorcista, tak tam byl vlastně odborně po obou dvou stránkách vzdělaný. Takže on třeba to ještě v době, kdy praktikoval psychiatrickou ordinaci, tak tam měl jednou takového tedy klienta a ještě než začali tak nějak s nějakým rozhovorem, tak ten seděli proti sobě u stolu, za dveřmi toho klienta se otevřeli, za zády toho klienta se otevřely dveře, vešla tam paní doktorová, která svému manželu dělala zdravotní sestřičku a ta jako zbožná žena měla na krku křížek, že? Jen stoupla do té místnosti, tak ten člověk začal strašně řvát, házel sebou a řval, ať ta ženská okamžitě odejde, má u sebe křížek a jde okamžitě pryč, mě to strašně bolí. Tak paní doktorová vycouvla, no a pan doktor měl ušetřené další vyšetřování, protože už věděl, o co se jedná. Jinak tedy ti posedlí mají velkou sílu. Já jsem vám mluvil při tom, když jsem mluvil o těch duševně nemocných, že mají obrovskou sílu, mnohem větší sílu mají ti, kteří jsou posedlí. To mi pan doktor jenom vypravoval, že byl pozván, bylo to ve středních Čechách. Malej kluk, a rodiče už si s ním nevěděli rady a právě tam byly nějaké ty příznaky, tak ho tam pan biskup poslal, ať se na to jde podívat. Tak on tam do té rodiny přijel, ten klučík byl sem pokoj, tak on požádal rodiče, aby zůstali venku, že se s ním nejdřív promluví sám. Ten klučík, to byl takový malej kluk, takový střízlíček. Vy asi, nebo asi určitě neznáte pana doktora Kašparu, maximálně jeho fotku obličeje. Pan doktor Kašparu je prostě hora. To je chlap, to je opravdu hora. On tam vešel k tomu klukovi, řekl, nebo chtěl říct první tři věty. Ten kluk se na něj vrch. A pan doktor říkal, že nejstačil říct tu modlitbu, takže ten kluk tak střískal, že on říkal, já jsem sotva vylez po štyrech a na celém těle jsem měl modřiny a krevný podlitiny, který ten malinký kluk tomu obrovskému chlapovi způsobil. Protože se ukázalo, že opravdu v tom dítěti je to zlo přítomné. Já vám nepřeji. Já jsem se teda setkal s takovými menšími případy, ale i to je jako nepříjemné. Pak člověk nemůže ani usnout. Já vám nepřeji, abyste s takovým nějakým případem se setkali. Kdybyste někdy to chtěli risknout, tak to je velice jednoduše. Stačí si vzít do flaštičky
trochu svěcený vody, ze zádu se nepozorovaně k takové osobě přiblížit a tu vodu na něj cáknout. Když se nebude nic jíst, tak je to chudák nemocný člověk. No a pak to může začít v lepším případě tím křikem a v horším případě, že to odlezete po čtyřech a budete zmlácený, že budete sotva dejchat. Takže lepší to neskoušet. Každopádně znovu vám říkám, pokud jste pokřtění, pokud máte u sebe nějaký posvěcený předmět a pokud žijete svátostným způsobem, to znamená přijímáte svátosti a modlíte se, tak se vám absolutně nic nemůže stát. Protože nepředpokládám, že by se někdo ponížil k nějakému rouhání proti Boží lásce. Ale prosím vás, modlete se za tu naši zem. To zlo u nás má dokořán dveře otevřené. V mladší polovině obyvatelstva je jenom malá část pokřtěná a chráněná ostatní Boží ochranou. Většina obyvatel těch mladých už není chráněná ničím. A možná, že vy mladší se budete opravdu setkávat s tím, o čem hovoří zprávy svatých evangelií. Kéž by aspoň naše rodiny a domovy této bolesti byly uchráněny.